No, bude těžký, že jo. Pojď mi. Chybička. Je to. Runáme z první toho kudlaka, co tady někde se číhá. Ten nezmizel. No, zmizel hajzlík. Tak jo, Charlie číslo 2, ten někde tamhle. Jo. A na toho máme kolik času ještě. S kolem se to nic. Charlie 3 minutky, to je to asi nedám. No, možná až si pospíším. Zleva dobrý, zprava tanky. Chci to dát dohromady kola. Vezmu s kratkou. Ještě minutku. No. Tak jo. No, bude skill pointek. Hlavně nespadnu do řeky. Nemys, nemys, nemys. Pojď mi. To je možná poslední pokus. Uf, uf. Ja. Joink.